Čau, jsme ve Veselí a jdeme na nějakou výstavu vláčků, malých železnic. Musíme se tady prodrat přes staveniště. Se si nesmí, tady umám se maká. Celé Veselí už se spravuje asi tak půl roku nebo rok, nevím, tady je to furt všechno rozkopané. A až to bude hotové, tak celé Veselí bude nové, to bude normálně jak to město v tom Kazachstánu, jak to postavili celé nové, nevím, jak se to jmenuje. Tam a ne, půjdem. Ještě to zatarasili. Tak teď to bude muset celé obejít, ale to je tam, víš? To je jak na nějakém postapokalyptickém filmu, jakože tady vybuchla bomba. A teď ženou ty lidi týma koridorama. Nebylo to vtipné. Pejsek je tam. To jsou kamarádi. Tak asi to je tady. Jo. Aha, tak tady, Marťo, tady, jo? Nahoru, no. Jo. Už jede, Marťo. A pak vyjede tím tunelem, Marťo, a pojede zpátky, hele, tady. Tam jsou lidi, Marti, vidíš to mokně, to nádraží. Tady další někdo jak velí. Tady jsme v létě, v zimě bruslili teda a teď se tady hraje v létě volejbal. A je tady hřiště nové. Tady v tom Veselí je všecko nové. Já už jsme z těch vláčků pryč. To až zimně se bruslí. Bylo to tam pěkné, ale bylo to tak na půl hodinky. Takže jdem se podívat, ještě tam nějaký folklorní festival na náměstí dětský. Kdyby tam děcka tancovat a zpívat, tak se jdem podívat. Tam hráli nějaké polské děti, jenom tak. Kurtičky ze šudu. A hustá česnečka. Ty jo, kolik kytiček tady mají. Třeba vás natočím. Můžete pozdravit do videa. Čau, zdravím. Ahoj. Marťoš si dal tady cibulový kysý větrník. Je to dobré, Marťo? Cibulový větrník, je dobrý. Je dobrý. Dáš mě ochutnat? Dáš mě ochutnat? To bude bouška. Bude bouška. Dáš mě ochutnat, Marťo, můžeš si kousnout. Dobrý, díky. Hele, mají tady nabíječku na telefon na lavičce, jo, ve Veselí. Nabíjí. Super, co? Bezdrátovou. Dáš si taky zmrzku? Rolovanou. Nějaký topping na to bude taky? Čokoláda. Ještě mám. Díky. Dáš si? To neumíš? Nevidím pusu, Marťo. Je dobrá? Jo. Výborná, jednička. Tohle? Dobrá? No vidíš to. Ještě? Já fakt ta zmrzlina výborná, nemám rád čokoládovou. Výborná. Za 130, no. Dal jsem 150, co už. Normálně tady ve Veselí si můžete dát šneky. Nějaké šneky ze Šnečí farmy z Vlkoša. Tam měl pan Šnečí speciality. To je mazec. To je co? Taková fontána. Mám tady fontánu jak v Dubaji. Tady je plné jak v Kazachstánu nebo Dubaji, nebo kde v Astaně, nebo jak se volá to město hlavní. Marťoš by se tam nejradši celý vycachtal, že Marťo? Ale pozor, budeš mokrý, jo? A myslíš, že jsou tam nějaké ryby? Asi ne, že? Tak pojď zatočit, Marťo. Pořádně. Jo, 17. Poznáš? 17, Marťo, číslo. Tady je, hele. Jo. Řekni děkuju. No, to je těžké. No, pojď ty, bouchneš. Tak já ti pomůžu, jo? Pomůžeš, já jsem tady. Buchneš tady. Mám buchnout já? No. Málo. Můžu ještě jednou. Tak tři. Tak pojď zkusit ještě ty. Táta to zaplatí zatím. Pojď tady stoupnout. To moc těžké, já ti pomůžu, jo? Nejde to, jsme moc slabí, Marťo. Jaké tady má vemínko, ta koza, Marťo. Vemeno. Jak se točí? Houpi. Houpi. Tak děkuju, naschle. Dali jsme si teda nějaký Circus Burger. Na doporučení teda tety další jsme si dali. Marťo! Povíkala nám něco o tom. Tak to je super. Porno? Burger Circus, nejlepší burger v životě. Jo. No tak to nám na náhledák, no. No, že... Já jsem to říkal. On jak se zohlá, říká, vychodil na to. Jo, za 10 sekund. Bude za 20 lajků. Takže jo, jdu tam a pak jsem říkal, aha, jo. To nevědí, že máš bokem mikrofon? Vidíš to? Jo, točit. Tak teď jdu chutnat já teda. No. Vypadá hezky. Vypadá dobře, no. Budu celý zasratý, teda nevím, jak si budou ruky. Mega šťavnatý teda, no. Že... Polka na prázdno. Nebyl by tam kousek aj pro mě. Je to chudné? Ne, ne, zazranu. Ne, pokousni se. To je ho. Takový kyselý dressing je tam. Budeš prdět kyselé. Je tam jediba. Rukola nebo co? Rukola, no. Jako... Ta houska je taková jak Vánočka, mně to připadá. Chceš hambáč? Marťo, dívej, táta papá hambáč. Chceš papat hambáč? Marťo, chce taky papat hambáč, tatínku. Hrozně toto. Ne. Můžu to otočit, jestli chceš. Jak vypadá, jaký je chuťově? I ten dressing je na mě takový jako kyselejší. A chybí mě tam ještě nějaká zelenina navíc, jako trošku, kromě té rukoly. Něco by tam ještě mohli dát, no. A okurek by se tam hodil kyselý. Zmrzlinku už nemají. Je tam karamelizovaná cibulka. Koša. Níva. Toho dressingu je tam fakt hodně. A ta bulka je taková jak Vánočka, to vypadá, ty vole, tohle. Je dobrý, ale v rámci burgerů, co tak hodnotím, teď jsem měl v Horoníně burger. Ten byl určitě lepší, jo, hodně. Pro mě je lepší tady tento, jak ten hrůzický. Jo. Já bych tomu dal tak 3,9 v rámci jakože burgerů z hospody. Jako z 5. 3,9 z 5, no. Jo, aha. Já 4,9 z 5, protože tam chybí ta zelenina. A jaká je cena toho? 164 korun stojí, no. To je masakr. Což jako je takový spíš menší ten burger. A ta bulka je opravdu vánočkový těsto. A hranolky k tomu nebyly? Ne. Ta bulka je taková až moc sladká, no. Tak řekni, co si myslíš ty? Já si myslím. Kam se mám dívat? Tam. Já si myslím, že toto je nejlepší hamburger, to jsem někdy jedla. Circus Burger. Nedělám mu reklamu, ale pro mě je nejlepší. A taky nejlepší víno, řekni nejlepší víno. A nejlepší víno, víno hruška. Jo, tady. Natoč to. Takže když si dáte Circus Burger a víno hruška, tak je to výborná kombinace. A příští týden najdete tady tu tetu v Břeclavi na festivalu. Ano. Pivní slavnosti Břeclav. A budeme tam s naším trakem. A budu mít výstřih. Takže já fakturu pošleme ještě potom teď za promo. Za promo. to je válec. Jo. To je. Je to dobré, Marťo? Jo? Tak čau, děkujeme. Děkujeme za ochutnávku a za víno. My taky děkujeme za návštěvu. Přijďte zás. Jo, jo, určitě. Budeme se těšit. Kde Slavě, já půjdu s tebou do karavance. Klidně můžeš. Mác, high five. High five. Čauky, mňauky. Čau. Řekni tak ahoj. Ahoj. Mějte se. Taky, čau. Tak už jdem dom, to bude pro dnešek všecko. Čau. Ahoj. Už jdeme dom. Jdeme domů, jasně. Ano. Tak to je všecko pro dnešní video. Dejte like, odběr, sdílejte moje video. Už si unavený, jdem dom a sledujte mě dále. Dali jsme si ještě nějaké vínečko. Jdem dom na řízek, čau. Tak už jsme doma, že je, Marťo, a ještě jsme napustili bazének, teda, když je, dneska je fakt pařák, 30 stupňů. Koliká toho, že to je? 4. června pařák.